Tak já se jmenuji Tomáš Eisenkolb. Prakticky jsem jenom obyčejný policista, který je zařazen v současné době v týmu krizové intervence a toho času působím tady v Karlovarské krajské nemocnici jako krizový intervent pro lékařský personál, pro lékaře, pro zdravotníky plus pro ty pacienty, kteří tady jsou hospitalizováni. Krizová intervence byla zřízena primárně pro oběti trestných činů nebo oběti, které jsou zasaženy určitou mimořádnou událostí, dopravní nehody, sebevraždy, vraždy. To znamená pro ty přímí účastníky, kteří na tom jsou. Proto to byla zřízená krizová intervence. V rámci krizové intervence jsme byli v listopadu požádáni ze strany našeho vedení o to, jestli bychom byli schopni tuhle tu krizovou intervenci nebo tuhle tu činnost, kterou vykonáváme, pracovat nebo dělat i tady v téhle nemocnici. Největší problémem, který je, tak ten, že ten obecně zdravotnický personál nebyl zvyklý na takový častý umírání, který teď v Karlovarské krajské nemocnici je. Jo, to znamená, že pokud máte oddělení, kde vám za rok zemřou 3 pacienti a najednou máte oddělení, kde o víkendu zemře 4-5 lidí, tak na ten personál, na ty zdravotníky je to obrovská emocionální zátěž. Oni s tímhle s tím nikdy nepracovali. Jo, s tím faktem toho umírání. Nebyli na to zvyklí. Nejčastější otázkou, kterou si kladou zdravotníci, je ta, jestli pro ty pacienty udělali to, co mohli. Jestli nemohli udělat něco víc. Na toho pacienta působí řada faktorů. Už to, že je v cizím prostředí, je to pro ně náročný. Ten pacient, některý tady leží týden, některý tady leží 3 týdny, měsíc. Pro to tělo je to zátěž v tom slova smyslu, že ten pacient by chtěl být už zdravý. Ale ten vývoj se nelepší, naopak se třeba horší a ty lidi propadají do psychických stavů, do těžkých psychických stavů, jo, kdyby si představili, že už budou v pořádku, ale oni nejsou. Vedle toho máte dalšího pacienta a ten třeba umírá a on tam vidí to, jo, tu míru toho stresu. Bojí se, že prostě lidi obecně se bojí smrti. Jo. A teď, když vedle vás umírá člověk, co to přenesete? Nebo co přinese to umírání na toho pacienta, který je vedl, nic dobrýho. Ten psychický stav se může zase mnohonásobně zhoršit. Tyhle stavy můžou časem třeba vést k určitý nějaký posttraumatický stresový poruše. Jo, z toho stresu neznamená, nebo může se stát to, že na jednom pokoji zemře člověk, vám tam dovezou dalšího pacienta a ten tam může znova umřít. A ten člověk vidí několik úmrtí třeba na jednom pokoji a nejde to nějakým způsobem ovlivnit. Zdravotníci řeší čas, kdy nejsou doma a chtěli by třeba být. Oni upřednostňují práci před tou rodinou. Oni se narodili zdravotníky a obětují tomu všechen svůj čas i volný čas. Potom dochází ke konfrontacím, proč nejsou doma, když by tam měli být. Ale oni prostě řeknou, já musím teď být v nemocnici, musím tam pomáhat těm lidem. Probíhá u nich obrovská naštvanost. Je tam patrná míra deprese z těch negativních komentářů, z toho, že oni dělají první, poslední pro ty pacienty a přeci jenom se najde určitá část společnosti, která to bagatelizuje, která se snaží dehonestovat jakoukoliv zdravotnickou práci. Tohle je pro ně další extrémní míra zátěže v rámci psychického stavu, emocionální zátěž. Oni dělají první, poslední, oni se snaží těm pacientům jakkoliv pomoct, improvizují, dělají věci, které předtím nedělali, jenom proto, aby těm pacientům pomohli. A přesto se najde určitá část lidí, která vám vždycky řekne, děláte to špatně, dělejte to jinak, protože to někdo někde četl. Nemají ty fakta, ta společnost nemá mnohdy fakta ověřený a zkouší akorát urážet, protože jim to přináší určitou radost, dejme tomu.